Srovnám rozdíly, které jsem objevila mezi korejskými a českými byty, zejména vnitřní strukturu domů, spíš než architektonický slog. Občas v Česku vidím, že se maluje sty v ulicích i uvnitř domů. To bylo pro mě zajímavé. V Koreji se obecně používá tapeta než barva. Nevýhodou je, že se tapeta deformuje kvůli vlhkosti a obtížně se vyměňuje. Ale tradiční metodou architektury je papírování vnitřku domu. A možná proto tento zvyk trvá dodnes. V Koreji se obecně má za to, že pronajímatel nebo majitel budovy musí instalovat sítě proti hmyzu jako povinnost. Sítě proti hmyzu používám celý život, takže nemůžu žít bez toho. Ale ještě jsem neviděla v Česku domy se sítěmi proti hmyzu. Je pravda, že hmyzu v Česku málo, ale v noci se do domu přes okna dostává malý hmyz. Jsem trochu zvědavá, jestli vám to nevadí. Okna budovy v Evropě, včetně Česka, bývají vysoká. Ale v Koreji je naopak. Je horizontálně dlouhá. Byla jsem zvědavá na důvod, pak jsem vyhledala informaci v historii architektury. V minulosti byly evropské stavby často stavění z kamene. A tak, pokud okna je široká, základní struktura se mohla zhroutit. V případě korejské tradiční architektury se nejprve postaví dřevěné sloupy, včetně střešní konstrukce, a pak mezi sloupy se položí zemina. V tomto prázdném prostoru, kde je zemina nebo široké okno. V dnešní době je technologie budov dostatečně kvalitní. Ale zdá se, že každá země udržuje svou tradiční formu pro harmonii s minulými budovami, které dosud zůstaly. Kvůli tomu rozdílu stavební metody je v Česku a Koreji odlišený směr otevírají oken. Okna v Česku se obvykle otevírají dovnitř nebo ven. Tato metoda je taky v Koreji, ale více bývají okna, která se otevírají do stran. 3 elektrospotřebiče, které se v Česku běžně nepoužívají, ale v Koreji jsou normálně. Kvalita vzduchu v Koreji nevypadá moc špatně. Zejména ale na jaře fouká hodně žlutého prachu ke Koreji. A tak zavíráme okna, zapínáme čistič vzduchu. Ještě čistička vody je opravdu běžný. Většina lidí pitnou vodu nepije. Čističky vody se používají jednoduše podle dvěřené známých zvyklostí. V Koreji restaurace vždy nabízí vodu zadarmo. Je to proto, že mají čističku vody jako samozřejmost. Jedna z podivnější elektronický je přidaný bidet. To se používá docela běžně v Koreji a Japonsku. Je hlavně v zimě výhoda, protože povrch záchodu je teplý. To je jedna z věcí, která Korejci překvapuje nejvíce. V Česku se často záchod nachází zvlášť koupelna. I když jsou v jednom prostoru, odtok je jenom ve vaně nebo sprchovém koutě. To se vyjadřuje v korejštině jako suchá toaleta. V Koreji je odtok vždy dole u záchodu, aby lidé uklidili záchod vodou. A koupelna a záchod jsou obvykle v jednom prostoru spolu. Nevýhoda je, že to je tam pořád více vlhkosti než v suché toaletě. Občas jsem slyšela, že Korejci, kteří jsou v Evropě, jsou v potížích, když podvědomě uklízí záchod vodou ze sprchové hlavice. Je to největší rozdíl. V Koreji se podlaha počítá opravdu důležitá věc. Podlaha je totiž topení. To se nazývá ondol. To je korejský vlastní tradiční systém. Princip je tak. Když se vaří, je potřeba oheň, pak oheň zahřívá kameny pod podlahou. V moderní době se stále používá tento způsob, ale digitální. Boty proto necháváme před síní, aby udržovali podlahu čistě. Podlaha je trochu vysoko než před síň, protože se pod podlahou instaluje topení. Líbí se mi radiátor v Česku, to je dost teplý a praktický. Ale stále preferuji spát na podlaze než na posteli. Takže mi chybí korejské podlahové topení.
Pokud plánujete někdy cestovat v Koreji, moc doporučuji jet v zimě a zažít tradiční ondol. Nelze říci, který styl je lepší nebo horší, protože životní styl architektury se utváří pod klimatou každé země. Takže to je prostě srovnání podle osobní zkušenosti. Děkuji, ahoj!